3 body se počítají do tabulky a je to důležité prostě ty body připisovat a myslím si, že dneska nám nešly přesilovky a to je asi největší, na čem jsme měli zapracovat. Vy jste jako v některých minulých zápasech nechali soupeře v závěru snížit, nechali jste to utkání zdramatizovat. Souhlasíte, že to je taková černá kaňka toho výkonu, že přece jenom jste mohli rozhodnout daleko dřív, ty šance tam byly? Tak je to zbytečný, pak ještě se tam hrát powerplay prostě 2 minuty do konce a to se nám nesmí stávat, takovýhle chyby prostě a toho se musíme vyvarovat do příštích zápasů. Mali jsme tam zopár výpadků, hlavně ty oslabovky, na to jsme se připravovali dneska a bohužel na mě vyšli trenér, nás upozornil na to, že on, či musíme kusok jinak bránit a dostali jsme tam goldy s ním, tak, ale 3 body jsme si myslím, že dneska jsme si zasloužili. Hrajete hodně ofenzivně, je to dané stylem hry toho týmu nebo je to často třeba schoda náhod, že prostě se vystřídáte s tím útočníkem? Tak není to znamená, tak já se snažím podporovat ten útok, lebo jsem to hrál vždy a hlavně kvůli svému pohybu. Vím, že se to dá spravit a trenér mi to nezakazuje, prostě mi to dovolil a prostě je to dobrá věc, když z druhé vlny tam obranca vbehne a ne vždy, ale keď se to dá, tak se snažím podporovat ten útok a zatím to vychází. No.